řada pěchoty. Takže vraťme se ještě k tomu generálovi Laudonovi. Nejenom, že zastavil nástup Osmanů proti ruské říši, ale a stejně jako princezně Pavlovský stejně dobil Bělehrad. Takže zabránil nástupu muslimů do Evropy, tak jako to činili staletí před ním vojáci Evropy na všech frontách, aby zabránili vstupu nepřátelské ideologie a nepřátelské rasy na půdu křesťanských států. Tutaj spędziliśmy. Panu generałowi składam serdecznie urodzinowe życzenia, bo to 300 lat dzisiaj przecież kończy, a mieszkańcom życzę wspaniałej zabawy. Bardzo dziękuję. No my děkujeme, ale nutno říct, že generál Laudon i Marie Terezie na 300 let vypadají báječně. Ano, ano, paní Marie Terezie vám to vyloženě sluší. Dámy a pánové, tak myslím si, že velké slavnosti s velkým pochodem se povedly. Děkujeme všem za přivítání, za krásná slova panu starostovi. No a myslím si, že se nespletu, když řeknu fanfára.